Beru si právě hypotéku, mám na účtu cash, doporučujete si vzít hypotéku na celou částku, cca 8 milionů a ty volné prostředky, které mám, tak raději investovat. Jirko, co si, co si o tom myslíš? Ano, já určitě bych doporučil si udělat aspoň nějaký základní plán, teda... My jsme samozřejmě s Michalem... My tam nejsme prodejci finančních plánů, jo? Ne pro, <laughs> pro nějakou firmu, která jako vyvíjí plány, nebo... Nevidět, <laughs> že s Michalem jsme finanční poradci, takže jsme na ty plány takový vysazený. Ale tohle nemusí být asi složitý plán, prostě dát si to do tušky papíru a spočítat si to. To je samozřejmě, musíte kalkulovat to, že hypotéka na 8 milionů, pokud budeme brát, že máte třeba 20% akontaci, to znamená, že máte třeba milion 600 tisíc korun tak uh, uh, ten milion 600 vás bude stát na splátkách něco navíc. No. Musíte zvážit samozřejmě to, jestli je pro vás pohodu vašeho cash flow, to navýšení té zpátky únosný, jestli je akceptovatelný. Uh, zároveň samozřejmě uh, je otázka, jakým způsobem budete ty peníze investovat a a já občas vídám vídám takovýto nastavení, že já mám tady teda peníze, já je zainvestuju a budu z toho tu hypotéku splácet. Tak na to bych byl, na to bych byl určitě opatrný, pak si radši vemte menší hypotéku a a, a prostě splácejte tu hypotéku a ne nestresujte se tím, protože prostě budou situace, kdy to nebudete z toho moc splácet a určitě bych nepočítal s tím, že je to nějaká jako 100% jistota. A, a může vás to dostat do nepříjemné situace. Na druhou stranu, pokud se na to budete dívat, takže máme milion 600 tisíc, který buď uh, teď zainvestuju a uh, nechám ho do třeba 60 let uh, pracovat a budu splácet hypotéku, ta výše té hypotéky jenom té zpátky mě ne, nezatěžuje, není to pro mě problém. Uh, a nebudu mít o to celé, co splácím z hypotéku, hod nebudu investovat. Hod nebudu posílat pravidelnou investici na, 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 ty, na ty vklady do toho investování. A srovnáváte teda variantu toho, jestli zainvestujete jednorázově a nebo budete investovat z pravidelných vkladů ty peníze, co byste spláceli do hypotéky, tak pak se vám vyplatí samozřejmě radši si vzít větší hypotéku, zainvestovat teda jednorázově a nechat ty peníze třeba těch 20-30 let uh, zainvestovaný, nesahat na ně, zapomenout na ně. V extrémním případě na ně můžete sáhnout, když by nastala u vás nějaká změna situace, tak můžete tím vždycky tu hypotéku z nějaký části umořit nebo si s tím finančně samozřejmě pomoct. Uh, ale uh, tahle varianta vás vyjde určitě líp z pohodu celkového výnosu, než varianta, kdybyste třeba použili ty, hypotéku, ty, peníze na snížení hypotéky a třeba další 30 let jste teda investovali pravidelný vklad na víc, prostě, který vám zůstává. Tak matematicky je to určitě lepší varianta radši zainvestovat, ale zase s dlouhým horizontem, s rozumným jako plánem, abyste prostě to ne, nespálili ty peníze, nesmíte o ně přijít. To, to je samozřejmě průšvih. Jo, nesmíte o ně přijít, ale na druhou stranu nesmíte se ani bát tý kol, kolísavosti tý investice. No a pokud budete investovat jako bezpečně pro ten dlouhý horizont, což bezpečně pro horizont 15 a víc je určitě investice akciová a, a budete investovat ale akciově velmi diverzifikovaně, to znamená z, mý, z mýho pohledu třeba přes nějaký pasivní fond, který kupuje nějaký globální akciový index, tak a, pak a, je tady jako malinká šance toho, že byste nebyli na konci spokojený nebo nadšený možná s tím výsledkem. Mm -hmm. Krásně si to zhrnul. Děkuji, Jirko. Až zase tě teda pochválím, jaký přehled obrovský, obrovský máš. Vždycky mě to fascinuje. Moji investicích, Michale. <laughs> to třeba se dostaneme dneska po desáté i k nějakému jinému tématu. Nicméně, nicméně, já jenom řeknu, ta akontace tam samozřejmě má nějaký svůj smysl, jo? i když jako lidi dost štve. A já se nedivím. A je to vzhledem k tomu, teďka samozřejmě k tomu prudkému nárůstu těch cen, kdy, kdy, kdyby rostly normálně, tak dnešní ceny by měly být až třeba za pět let a s tím samozřejmě i třeba naše mzdy a tak dále. Teď to vyrostlo fakt hodně, takže i ta akontace logicky, když je v procentech, tak dost jako vyrostla. Jo. Na druhou stranu je to potřeba brát jako bezpečnostní polštář, protože centrální bankéři a ekonomové zažili doby, kdy opravdu ty nemovitosti jako poklesly, poklesly dost a pak často třeba ani nestačili, jste si vzali 100% hypotéku, tak ani nestačili vlastně, nestačila ta zástava a když banka si nějak chtěla zaktualizovat odhad nebo jo, a tak dále, tak prostě často se lidi jako dostávali do problému, když nezvládali splácet, tak potom, když prodali třeba tu nemovitost, tak jim ani nepokryla ten dluh, anebo jim to pokrylo šul nul, a, ale najednou zůstali bez, doma, bez domova a ještě jako neměli, neměli nic navíc. Takže ta kontace mě tam nějaký smysl dává. Nicméně, jinak, jak říkal Jirka, je to o tom plánu a rozpočtu, si to vychází. Pokud jsem. V v pohodě měsíčně splácet nějakou splátku a v nedělá mi to vůbec problém. To znamená, tam měsíční splátka nebo na ty náklady na bydlení, já vždycky říkám, že by měly mít optimálně uh, 30 až 35 z vašich příjmů dlouhodobě, z dlouhodobě, ne nějaká krátkodobě, třeba kolem 40, ale dlouhodobě by to mělo být 30 až 35 a, uh, a je to v pohodě, tak si půjčím v podstatě co nejvíc můžu. Prostě, co mě to ten rozpočet dovolí nebo co mě banka půjčí a zbytek investuju. Ne, tak to nějakým způsobem jakoby rozkládám, a, a je to přesně jako o tom, o tom plánu. Tady ještě jenom klára doplňuje tu otázku, jestli teda případně investovat vkládat ve fixaci. To právě jako lidem říkám, taky jako možnost tím, že díky té úpravě zákona někdy z toho roku 2016, kdy se umožnilo spotřebitelům každý rok vlastně bez sankce e, zaplatit nebo umořit až 25% z té jistiny původní, tak je to vlastně strašně jako vtipný, tak je jako byl blbost podle mě jako si brát malou hypotéku nebo spíš do té nemovitosti narvat všechnu cash, zbavit se prostě všechny celý keše, aby člověk měl teda jako co nejmenší, co nejmenší dluh. Když má právě možnost za, jenom za těch prvních 12 měsíců 25% klidně splatit. A když ne, tak to nesplatí, může si prostě vybrat a nebo splatí jenom 10% nebo nesplatí nic, takže tím, že ty možnosti, možnosti máme, tak bych se toho nebál tu hypotéku si vzít co největší, pokud na to ale měsíčně máte, a tomu je potřeba samozřejmě znát detailně ten rozpočet.